jenom americká, USA, Texas, maminko. Když se mu tak ta Amerika líbí, tak proč se nenechá ostříhat jako američtí kosmonauti? To je vůbec nie ten hajzel. Na nirvánu, na oči, na nebe nevěřím. Když někdo svět pomlouvá, vždycky láteřím. Nestojím o nekonečno s hvězdami všemi, stačí mi pár krásných let někde na zemi, když já vám povídám. Pravdu mám, věřte mi, za život, život dám, i když nerad umírám, nejsem sám, věřte mi, pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás. Dáte něco? Kde máme ubrusy? Puzzle. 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 Najdi Michala, on tě doma uloží, jo? Elektrický troubě. To snad ne. To... Míšo! To nepůjde, prosím. Klid, matko, klid. Klid, ukáž. Snad to nebude tak zlý, ale pro jistotu vemu si ho k nám na oddělení. Ano? Jindřiško. Tati. Bohoušku.